Tak jo, jdem dát strašáky a zahrajem si takovou hru. Jdem se postavit za strašáky do fatálu. Doufám, že tam vyjde zóna, kámo, budem tam stát celou hru. Tak jo. Tam mi dostanem hlavu a už to vidím. Jednou mi to vyšlo a po druhé ne, no. První mi vyšel a druhý mě viděl a dal mě sniperkou. Když už slyším lidi, tak to jdu udělat, tady tohle. A neslyším. A hele, pojď to možná... Pár lidí z chatu bude vědět, ale já si tohle musím ještě projet v playgroundech. Každopádně tady to jsem zjistil rychle, že naproti tady tomu kamenu, no. Takhle tady, je čestka. Jo? Je loot. No možná tam je někdy čestka, no, ale je tady loot. Fakt jo? Jo, zrovna teď je tady čestka, no. Hustý. Hustý, přesně. A koukej, naproti tady dveřím je taky loot. A teď je zrovna tady pumpa. Hustý, naproti těmhle, hustý. Tady. Vidím. Jo? Aha. Dobrý. Dobré tipy. Já to tam vždycky hledal jak ponocnej. No, to se stačí orientovat podle tajtele. A půjdem, máme zónu, tak si sem stoupnem. A budem tady... Budem stát? Jo, budem stát. Jo, tady, tady někdo střílí. Vidíš mě? Víš, kde jsem? Jo, vidím. Mě nevidíš. Já bych... Tady u těch duchů. No. Ty pojď za mě tady. To nevím, jestli vyjde, kámo. Kámo, to vyjde. To nevím, jestli vyjde. Říkám ti, že to vyjde, kámo. Ale hlavně my musíme vidět a já musím otáčet myší, že jo? Nemusíš. Ne, tak ty se dívej doleva. Tam tu stranu, no, právě. Jo, dobrý, dobrý. A co, když nikdo nepřijde? Tady budeme hodinu. Přijde! Já si dám aspoň chvíli čokoládu. Ty jsi jabko? Co? Ty jsi jabko? Ne, já jsem si šel pro oříšky a našel jsem jenom tu milku s oříčkama. Takže jim milku. Tohle dáme. Já si jdu umejt rychle ruce. Koukám, že žijem, to je dobrá zpráva. Jo. Podle mě jsme měli jít normálně k tomu. K tomu tornádu, že tam bude víc lidí. Jako tady je to víc nenápadný, to jo. Ale mně to vyšlo i v baráku, kámo, jakoby v místnosti. Let's try it. She didn't see me! I missed the shot! But she didn't see me, did you see that? And I was in the house! What the hell? My jsme zlodě, tady to vyjde. Říkám ti, že kámo, my se úplně uprostřed, dobře no? Tak to jsem zvědav. Ježiši. Já, jsou u toho, na tornádu. Letí nahoru, dva. Mě klid. U tebe? Přede mnou jabka, kámo. Kdyby tady byly jabka, kdyby jsi šli pro jabka, který jsou přímo pod mýma nohama. Hehehe. Mně jsme tady měli položit nějakou zbraň, kámo. Já tam, okay. já tam položím nějaký bait. Máš nějakou dobrou zbraň? Jo, Evinu, dobře. Dobrý bait. Ty vole. Ten kluk je fakt trošku hezčí, ten co má Alkan. Ta holka je moc zelená taková. Taková moc rákosníček, ten kluk je víc cool. Jo no. Tak kde jsou? Buď trpělivej. Přehoď si na pumpu, jo, to je pravda. No jo, počkej, a jak já... To je pravda. Dej pumpu, klikni na pumpu. Jo, a já pak jenom se stačí hejbat, že? Jenom aha, zamířit, fakt jo. Stačí jenom zamířit. Aha, to je chytrý, díky, to je chytrý. Hej kámo, my jsme to měli celý normálně naprogramovat. My jsme měli vzít veškerý loot z těch baráků a naskládat to tady na to pole. Na tu cestu jsme to měli naskládat, aby to vypadalo, že tady někdo umřel. Snad nás snad mě nezabijou. Jo, to je ono. To je... I na cestu, ať to vidí z dálky, i na tu cestu dej. Jo. Tak to sorry. Všechno je tam po jednom. Kámo, po jednom jsi tam dal. Jo. To je bejter. Blbý je, jak oni se vždycky hejbnou, že? Jak oni, jo. Že to není úplně styl. Ty kráso, zóna je na nás. Cože, zóna je úplně na nás, kámo. A oni tady musí jít, ty ze Salty Springs půjdou tudy. Kdy mám vystřelit? Ty dívejte, jak vypadá Alkan. To je mazec, teďka tenhle záběr. Já mám tvoji hlavu. Jo, já taky. Na display, kámo. Jo, já taky. Tak tohle je hustý záběr. Kdy po něm vystřelíme? Až bude fakt tady blízko. Až bude lutit? Já už jedu taktikálku, kámo. Až bude lutit? Jo.
Ty ve How to Win, kámo, já si pamatuju, že když jsem začínal, tak jsem tohle pročupil ve křoví a teď se tady ukazuju na ve fataliku prostě. Na tornádu letí možná naším směrem. Tam se fajtí. Jo, vpravo, počkej, vpravo je duch. Dobrý, nehybej se. Nehybej se, kde vpravo? Vidím, na střeše na baráku. Fajtí se tady, ty vole, oni nás snipnou, kámo. Tady je další duch, on si to sbírá! To je škoda, že to byl duch, sakra. To ale tak, neviděl nás. Neviděl nás, ale nemyslelo to tak, to je škoda. Pojď, jsou v tom. Jeden dole, mrtvej. Někdo mě snajpoval, nevím odkud. Z baráku. Já jsem si healnout. Ty vole, tady pod náma. Ty jsi dál? Ne. Kde je ten další? Aha, nevím. Rakety, granáty. A ne, jsou někde tady. Z baráku. Jo, už ho vidím. Ten má bílý, kámo, já ho zkusím. OK. Ne, počkej, já se to... Počkej. Je mrtvej, ale dal mi pumpou. Ale je mrtvej. Mám medkit, dobrý. Staví se vpravo, Ečko. Ten je dole, tamten. Nice. Jo, vidím ho. Já ale nevím, kde. Je v baráku už, u mě. V mým baráku. Chodí dole. Chodí v baráku. Počkej, já se jdu vyhýlovat. Počkej, v klidu, neskákej dolů. Okej, počkám tady. Jo, mám po mně ten jeden jde. Ono zvedl asi. Mám mini shield. Ono zvedl. Ty jsi ho nedodělal? Ne. A má heavinu, to je heavinu. Ježiš, já nemám třeba to, kurde. Ježiš, tam byl druhý sniper, doprčiš, já tady koukám jak blbec, musíš mě zvednout, kámo. Kámo, on tady byl... Jsem na baráku nahoře postavený. Ty jsi v poli, aha. Dobrý. Pojď, to stihneš. Za tebou, jo. A ten jeden je furt baráku pode mnou. Ne, on mě dodělává, musím... Zabije mě to? Ne, dobrý. Pojď dolů. Jdu dolů. Poslouchej. Zabije mě zóna. Ne. Okej, to dáš. Ten pík byl na prd, co jsem tam udělal s tou. Jsem byl přesvědčený z nějakého důvodu, že je tam jenom jeden sniper. Tak jsem tam stál jak péro, to byla blbost. To nesmím dělat tady tohle, to umírám často. Tenhle mě zabil, zab ho. Nice, shieldy. Já nemám campfire, já měl campfire. Nenechal to tam jako to, navnadu. Ty vole, to mi ani neříkej. Jsem měl lékárnu, no, ale to už je asi daleko. Ty vole, tak to bylo close. Very close. Tady je typek, ty. Nice. Dva. Na ty snipery vpravo, no. No právě. No, teďka, to byl kousek. Nice. No. Tak takhle se staví kamarádi, tady jste to viděli.
Ta druhá taky umřela nebo je za tebou? Na, ne, je za mnou. Nahoře. Mrtvá. Už je mrtvá. Dobrý. Poslední dva? Jo, a já nemám matro. Teď máš tu stejnou situaci, tak pojď ukáž. Takovou jsem dělal taky. Ale ty to dáš. Zase na kopečku tam voní, ty bez matra a zdraví. A zóna je za mnou. A zóna za tebou. Je, zóna, tak ty máš výhodu. Ty. Jo, já mám. Jsi v pohodě. Tady můžeš čekat. Nice, nice, nice. Pár hitíků. Nice, už je jenom jedna. Jo, zase nokla. Cek. Darec! Toho ne, on si tady vyjde a tady budu až, viď? Tam nechoď. Nechoď, tam blázne! Ty vole, tak to bylo close, mo! To bylo close, kámo! Ty jsi blázen! To by tam teoreticky stačilo na něj čekat, že jo? Jo. Protože ta zóna ho pušovala. ale Kalis si tam dá, aby měl 16 HP na mě. Dobře ty. Dobře ty. Ještě s otočkou, ty vole, si to tam dá. 360. Frajdeš 360.